Jmenuji se Magdaléna Radoňová, je mi 18 let a studuji klasický zpěv na konzervatoři Pavla Josefa Vyvanovského v Kroměříži. A za klavírního doprovodu Pavly Markové vám zaspívám dvě skladby. Lidovou píseň úpravy Bohuslava Martinů, Malasová rukávce a árii Cherubína, Non so più cosa son, z Figarovy svatby od Wolfganga Amadea Mozarta. Pro soutěž, která letí, která letí.